Tak jo, takže děkuji za slovo. Takže jak jste slyšeli, Burdík Jaroslav pracuje tady na Centru informačních technologií a toto byl můj chleba zhruba posledních 18 let. Takže jsem budoval tady počítačové sítě. Takže tady je to takové téma přednášky, vlastně jakási topologie počítačové sítě Tuonet z hlediska optických rozvodů s tím, že po nějakém krátkých vstupních informacích bych tady rád ukázal prostě praktickou činnost svařování optických vláken. Takže takové té teorie, v podstatě počítačová síť Vysoké školy Báňské se začala budovat někdy od roku 92, kdy jsme tady pokládali první optické kabely na úrovni páteřního propojení, tuším, dvou nebo tří lokalit nebo míst v rámci hlavní budovy. Až v podstatě někdy v roce 97 došlo k vybudování vlastně celé té topologie strukturované kabeláže v rámci všech objektů, s tím pochopitelně jakési optické páteře. A do dnešní doby, kdy já tomu říkám, že to je taková třetí generace optiky, kdy jsme se přestěhovali jako Centrum informačních technologií do prostor nové auly, tak před 2 lety se vlastně vybudovala taková třetí vrstva, čili další optické rozvody, které slouží v podstatě dnes a jsou koncipovány s výhledem do jakési k delší budoucnosti. Čili ta optická páteř je založena tady na kombinaci jak single-modových, tak multimodových optických kabelů. Z hlediska těch přenosových rychlostí standardně podporujeme 1 gigabit s možností pochopitelně implementace 10 gigabitových technologií. Fyzicky je to jakási hvězdicová struktura, jejich střed je zde na aule v počítačem v sále Centra informačních technologií. Bohužel ten obrázek by byl tak velký, který by se nevlezl na tuto obrazovku a ani jej nemáme k dispozici, čili potom ukážu nějaké spíš technická schémata. Co se týče vzdáleností, čili s ohledem na ty vyšší přenosové rychlosti komunikační, čili ten 1 gigabit, tak do té vzdálenosti 400 metrů máme natažené multimodové trasy a nad tyto vzdálenosti trasy na bázi singlemodového optického vlákna. Čili u těch multimodových vláken to jsou ty nejkratší vzdálenosti, tam jsem to počítal, je to něco kolem 6 km a u těch singlemodových tras je to zhruba něco kolem 50 km. Tak, když sečtu všechny ty jednotlivé trasy za sebe. Z hlediska té lokality nebo vůbec umístění tady univerzity je ten hlavní porubský areál, který samozřejmě je propleten optickými kabely v rámci všech takových těch budov nebo těch vzdáleností nad těch 100 metrů, co poskytuje metalické propojení. A navíc máme tedy i vzdálené lokality, především ekonomickou fakultu, fakultu bezpečnostního inženýrství, kinovesmír, máme k tomu přibratu i Ostravskou univerzitu, takže máme zde vybudovanou jakousi metropolitní optickou trasu, která je tedy ovšem ale ve vlastnictví Vysoké školy Báňské a spojuje ty uvedené lokality. Její délka je zhruba 22 km. Propojení máme realizováno 48 vláknovým optickým kabelem. Ta trasa je realizována v zemi uloženou chráničkou, do níž je ten optický kabel zatažen. Další taková menší trasa, která propojuje lokality Fakulta stavební Krásnopolská, Planetárium, ta má zhruba délku 4,5 km. Optické trasy v těch budovách samozřejmě využíváme veškeré možnosti energokanálů, čili samozřejmě lištových tras. Ty trasy jsou vybudovány optickými kabely s kapacitou od 12 do 48 vláken. Zmínil jsem si tady ještě o metalických rozvodech, to spíš jenom tak na osvěžení. Máme tady strukturovanou kabeláž realizovanou prakticky ve všech budovách, ve všech místnostech, ve všech areálech vysoké školy. Z hlediska toho počátku někdy v tom roce 97
jsme začínali na kategorii 5, dneska je kategorie 6, čili podpora gigabitové technologie prakticky ve všech místech v rámci celé metalické sítě. Kapacita té metalické sítě je zhruba 14 000 vývodů. Počet počítačů připojených je zhruba někde v polovině, čili kapacita ještě není vyčerpána. S každou další budovou samozřejmě tyhle ty počty rostou. Ta vlastní metalická topologie je složena z zhruba 60 jakoby datových rozvaděčů. Je to všechno standard, prostě plechové bedny 42 U vysoké, 800 na 800 půdorys. Většinou to je v nějakých uzavřených místnostech, sádrokartonových zástavbách. Pro představu, ta instalovaná délka UTP kabeláže je zhruba 700 km, takže před 5 lety to bylo jenom do Prahy, teď už to máme do Prahy a zpátky. Co se týče vlastního principu toho optického vlákna, tak je to jakási skleněná trubička, mám tady, stejně nikdo neuvidí, drží mi v ruce, jejíž rozměr je typizován na 125 mikronů, je to opravdu založeno na křemíku, čili obyčejné sklo svým způsobem, SiO2. Vlastní princip šíření té optické informace, čili proudu těch fotonů, je založeno na tom, že to vlákno samotné, ten válec, kdybych to tak řekl, je složen ze dvou různých skel s různým indexem lomu a vytváří se tam vlastně taková vnitřní roura, taková, na které dochází k totálnímu odrazu vlastně té světelné energie a tím se vlastně ta informace šíří tím optickým vláknem. Je to optika, je to kvantová mechanika, čili je to obor zajímavý, nicméně z praktického hlediska nám toho moc neříká. Jak jsem se tady zmínil, rozlišují se dva typy těch optických vláken, čili multimódové, singlemódové. Liší se to v průměru toho vlastního jádra. Až budeme mít v provozu svářečku, tam to mohu demonstrovat aspoň vizuálně. Rozdíl je tedy, že u toho multimódu je to jádro tlusté svým způsobem 50 mikrometrů nebo 62,5, to je jakási americká norma. A pro takové označení se uvádí ta dvojice čísel 50/125, což je vlastně průměr toho jádra a průměr toho vnějšího obalu. Čili tady rozeznáme na první pohled, když to máme napsáno vytištěné na tom optickém kabelu, že se jedná v podstatě o multimód. U singlemódového kabelu je to vlákno, to jádro toho vlákna o průměru 9 mikronů, čili označení 9/125. Rozdíl, proč singlemód, proč multimód, je v podstatě ve zdroji toho světla, kdy do toho multimódového vlákna, do toho velkého průměru svítím v podstatě obyčejnou letkou nebo obyčejnou žárovkou v uvozovkách, čili takzvaným nekoherentním zdrojem, čili nerovnoběžným, a dochází tam opravdu k takovému tomu odrazu od té stěny, od takového toho zrcadla, které se virtuálně vytvoří v tom optickém vlákně. A s tím dochází k útlumu v závislosti na vzdálenosti, to znamená, že to multimódové vlákno má nižší dosah. No, to znamená, že u těch gigabitových technologií je to někde kolem 550 metrů, kdežto ten singlemódový optický kabel, jeho žádro je tenčí, čili těch 9 mikrometrů, a zdrojem signálu do toho optického vlákna je již nějaký laserový zdroj, čili rovnoběžné záření, koherentní, to znamená, tam se ten takzvaný vid, nebo se šíří jakoby opravdu rovnoběžně, čili nedochází k takovému tomu principu toho odrazu a tam se dosahuje podstatně vyšších vzdáleností. Řádově třeba i stovky kilometrů. Co se týče rychlosti, tak jelikož princip šíření toho signálu je založen na proudu fotonu nebo na vlnové funkci, tak vzhledem k používaným frekvencím světla, čili vlnová délka, nějaké ty nanometry, jak to tam vidíme, čili to jsou převedeno na herce, gigaherce, to je obrovská výška, čili ta nějaká současná hranice je, dejme tomu, kolem 100 gigabitů. Ano, v
přenosovém na jednom, na jedné lambdě, na jednom vlastně na jedné vlnové délce, což je samozřejmě hodně velká rychlost, ale technicky realizováno je to velice komplikované, ty zářiče jsou drahé, takže spíš se přiklání k tomu, že použiju třeba 10 gigabitové kanály, ale těch kanálů poskládám do toho jednoho optického vlákna více. No, to znamená, že mohu využít, je třeba další jedna z takových výhod optické technologie, že já mohu do toho vlákna svítit více v vozovkách světly naraz, více vlnovými délkami a každá vlnová délka mi vytvoří vlastně jeden přenosový kanál. Říká se tomu VDM nebo DVDM, mám tam slide ke konci k tomu. Čili ta teoretická hranice ještě není ani dosažena. Je tam vliv spíš fyzikálních vlastností materiálů a frekvencí, které jsme schopni dosáhnout. V těch počítačových sítích se používá vlastně několik vlnových délek, které sloužily historicky pro jakési technologie, to znamená, tady mám těch 650 nanometrů, to je červené světlo, takový ten rubín, to se používalo v éře 10 megabitových ethernetů. Je to viditelné, ano, to znamená, že člověk opravdu se podíval do toho optického vlákna, tak tam viděl takové červený bod, červené světýlko. S přechodem na 100 megabitové technologie a vyšší, tak se používají delší vlnové délky, 1310, 1550, někde mezi tím ještě nějakých 950 nanometrů, čili je to směrem z hlediska frekvence níže podviditelné, čili je to v oblasti infrazáření. Čili to je tak zhruba v podstatě k tomu principu toho optického vlákna. Jinak svého času všechny ty optické práce byly svěřovány firmám, protože to optické vybavení bylo náročné, drahé, myslím finančně hlavně nákladné. Samozřejmě ta situace se mění, takže dokonce i Vysoká škola báňská si pořídila vlastní tady svářecí aparaturu, aby jsme si mohli hrát v vozovkách, ano. Ale v principu vlastně taková ta optická sféra se skládá nejenom z toho optického vlákna, ale pochopitelně musí být to optické vlákno někde ukončeno. To znamená, je to celá spousta typů konektorů, čili já jsem tady jenom tak zběžně vyjmenoval některé typy konektorů. Ještě ukážu detailněji. Konektor ST2, to je takový bajonetový historický, dneska už se moc nepoužívá. Konektory FC, to je v podstatě obdoba toho bajonetového, místo bajonetu má závit. Potom jsou ty konektory SC, kdy už je to takový hranatý konektor, který se používá v dnešní době velice, velice hojně. V naší třeba topologii jej používáme pro vedení PC nebo APC. To APC znamená, že vlastně ta ferule je šikmo zabroušena, že ta styčná plocha není kolmá, ale je mírně zabroušená, to znamená, že při šíření toho světelného paprsku nedochází k zpětnému odrazu do média, ale odraz mimo, čili má to lepší parametry na zpětný útlum. A potom ty konektory Euro 2000, které se používají spíš v těch dálkových trasách, je to konektor, který má krytku jako jediný, to znamená, že když vytáhnu konektor ze spojky, má takové víčko, které mi zabrání vlastně pohledu do toho konektoru. Konektory LC jsou vlastně takové konektory, které se aplikují spíš do těch aktivních prvků. Malé rozměry, ten duplexní modul je o velikosti zásuvky RJ45. Nesmíme zapomenout na princip optiky, že se šíří vždycky po jednom vlákně jedním směrem. Ano, to znamená, že když si vytvořit trasu z bodu A do bodu B, tak ty vlákna standardně bych měl mít dvě. Samozřejmě existují i technologie, kterým stačí jedno vlákno. Zase jednou vlnovou délkou vysílám z bodu A do bodu B, druhou vlnovou délkou zpátky, čili ty vlnové délky se neovlivňují. Je třeba mít akorát nějaké splitry na obou dvou koncích. Existují spojky, různé konverzní spojky mezi těmi různými typy konektorů. Vlastní práce s optickými komponenty, když mám optické vlákno, tak
kdysi byly metody, že se dal ten konektor na to optické vlákno nalepit a na nějakém jemném smírkovém papíru se dalo to sklo zabrousit, aby v podstatě tam vznikla nějaká ta styčná plocha. To se tady používalo opravdu někdy v tom roce 92, kdy byly první firmy, se začaly u nás prostě optikou zabývat. V dnešní době, kromě jiných technologií, různého lepení, různého takového mechanického spojování, tak samozřejmě nejvýhodnější je optický svar. Znamená, kdy vezmu dvě ta skleněná vlákna a v nějakém zařízení je spojím tak, že je zahřeju na tu teplotu, kdy dojde k natavení toho optického vlákna a slítí dohromady, čili optická svářečka. Potom takové optické svary je nutno někde fixovat v nějakých optických vanách, optických rozvaděčích, plechové krabičky různých tvarů, do kterých jsou aplikovány vlastně ty spojky, to znamená ta rozhraní, do kterých připojím různé ty propojovací kábliky. Mám tam celou spoustu různých propojovacích kabelů, tak pod vizualizérem ukáži. To jsou ty optické propojovací kabely. Co se týče toho vlastního svařování, tady to je tak jednoduše jenom na slajdu. Počkáme si tedy až na to předvedení, to znamená, je to svařování tím elektrickým obloukem. I v podstatě to vlákno se dostane mezi nějaké hroty, u nichž dojde k výboji, no, a nahřátí, slítí toho optického vlákna. Samozřejmě je problematika, že to optické vlákno je to skleněné, čili já když ho zlomím, tak ten, když bychom si to dali pod mikroskop, tak je ten zlom vlastně nepravidelný a já když potřebuji něco svařit, tak potřebuji ty hrany kolmé, tak existují takzvané lámačky, většinou diamantové, na kterém si nejdřív to vlákno připravím, zalomím. Vložím do svářečky, většinou jsou to teda v dnešní době, je to svařovací proces automaticky, čili nemusí uživatel nic dělat, zmáčkne tlačítko, napočítá do pěti a je svařeno. Ten svar je velice potom jemná záležitost, čili existují tam určité fixační prvky, ukážu pod vizualizérem. Samozřejmě, když ten svar je hotov, tak ta svářečka si to dovede sama opticky vyhodnotit, ale to je takové přibližné vyhodnocení, zda proběhlo v podstatě to svařování v pořádku, provede se tahová zkouška, čili zkusí se to, no, já to ani nepřervu, zkusí se to natáhnout, jestli ten svar drží a tím je vlastně proces svařování hotov, fixační trubička se nechá zatavit v pítce. Důležité podmínky, čistota pracovního prostředí, jemnost, jemné prsty a nesmí se to člověk bát, jinak je to jednoduché, nepotřebuje k tomu člověk nějaké speciální školení. Co se k tomu používá, musí mít nějaký čistící prostředky, nějaký izopropyl pro čištění to vlákno. V každém případě, když s ním pracuji, tak musí být odmaštěné, musí být čisté. Musí být k dispozici různé nářadí, různé stripovací kleště, zase jich mám plný kufr. Zase není to levná záležitost, takové kleštičky stojí 1000 korun a více, čili ono, ta technologie jako taková je drahá, to zná i to nářadí, musí být drahé. Potom samozřejmě, co se týče toho vlastního svaru, kdyby to bylo z kovu, z mědi, tak to změřím ampermetrem, ohmmetrem, jakýmkoliv elektrickým zařízením, kdežto tohle to je optika, čili musím to také svým způsobem proměřit, zda ta práce byla provedena v pořádku. Z hlediska optického vlákna je ten takový nejdůležitější parametr útlum, čili když tady budu svítit nějakým jednotkovým signálem, tak po 20 kilometrech do jaké míry bude ten signál utlumen, takže to je základní parametr, který musím změřit. Čili existují měřící metody. Přímá metoda, kdy měřím pouze útlum, anebo takzvané optický reflektometr, kdy vyhodnocuji aktivně, že si do toho vlákna posvítím a na základě nějaký odrazu vyhodnotíme nějaké grafy. Máme samozřejmě nedílnou součástí svářečky, musí být OTDR-ko, čili máme i OTDR-ko. No. Čili to je to k uměření, čili útlum, já jsem trochu předběhl, v decibelech. Útlum ovlivňuje tedy spíš tu komunikační vzdálenost, ano, přidané rychlosti.
Útlum v decibelech na kilometr, každé optické vlákno má toto jako základní parametr, čili když si koupím nějakou cívku s optickým kabelem, bude ho tam 10 kilometrů, tak musím vědět, že je útlum třeba nevím, půl decibelu na kilometr, tak už při těch 10 kilometrech to mám 5 decibelů, tak s tím musím počítat. Každý svar má určitý útlum. Dobře provedený svar maximálně 0,1 a níž. Každá mechanická spojka, to znamená optická spojka, spojení takovéto dotekové, zanáší do těch tras útlumy. Ano. Pochopitelně útlum ovlivňuje i uložení kabelu. Opravdu jsme to zkoušeli kdysi, že když se namotalo 1000 metrů, kilometr na cívku o průměru 30 cm, tak ten kabel měl jiný útlum, než když byl narovnaný. Pochopitelně, že tam se uplatňuje i jakési to zakřivení. Ta přímá metoda měření útlumu je to jednoduché, musí mít dva měřící přístroje, zdroj signálu a nějaký ten měřič útlumu. Nejprve je vynuluji tím, že je spojím na krátko, vložím je tedy na jeden konec, na druhý konec trasy a přímou metodou změřím útlum. Ovšem nevyhodnotí mi to tu kvalitu té trasy, jestli tam nejsou nějaké nehomogenity, tak k tomu slouží právě ten optický reflektometr, který mi vyhodnotí graficky, ukáže. Samozřejmě OTDR-ko umí právě poskytovat ty grafy, dá se to ukládat do paměti, vystaví to měřící protokoly a tak dále. Umí to změřit hlavně délku, to je takový základní jeden moment, kdy přímou metodou nezměříte délku, přímou metodou změříte jenom útlum a ta délka je prostě dána pouze tím OTDR-kem. Co se týče použitých optických rozhraní na aktivních prvcích v naší síti, tak u těch technologií starých, v dnešní době už nepoužívaných 10 megabitových, se používaly právě ty staré konektory ST2. V těch vyšších 100 megabitových a gigabitových se používá na těch aktivních prvcích většinou technologie 100 megabitových, pardon, konektory SC, tak tam je to na konci věty, konektory SC bez ohledu, jestli to je single modové nebo multimodová technologie. Prostě to vlákno na VNG je stejné, liší se pouze tím jádrem, to znamená i ten konektor je stejný prostě pro obě dvě technologie. Co se týče těch gigabitových technologií, tak tam už se začíná využívat právě omezení, snížení té velikosti toho konektoru, čili používají se ty konektory LC, to jsou ty modulární rozhraní SFP, v případě GBIC-u to byly ještě ty konektory SC. Co se týče dosahu, tak to už jsem tady naznačil, konkrétně u našich gigabitových technologií na tom multimódu záleží to na výrobci, setkali jsme se ale 550 metrů by měl být dosah u těch short interfejsů a vlnová délka těch 850 nanometrů, čili opět nevidíte tam tu energii, čili nejste si jistí, jestli to svítí nebo nesvítí, nemůžete to detekovat. Zase k tomu musíte mít měřící přístroj. Co se týče těch delších optických tras, to znamená, že single modových, tak je vlastně na úrovni těch aktivních prvků technologie vlastně těch výměnných interfejsů, ať těch GBIC-u nebo těch SFPček, a ta škálovatelnost tím typem toho rozhraní LX, ZX, kdy to mi udává určitý dosah. Čili u těch LXů zhruba do těch 10 km na single módu, u ZXů tam je to ještě škálovatelné, že si mohu vybrat, jestli to bude dosah do 40, do 80 nebo do 150 km. Čili v naší topologii máme tu nejdelší trasu na ekonomickou fakultu nějakých 16 km a na FBI tuším 20 nebo 19 km, takže tam opravdu používáme ty ZXová rozhraní. Technologie DVDM, to znamená posílání těch vícevlnových délek současně do vlákna na škole, zatím není. Jediné vlastně možné místo je tady připojení uzelce SNETu, který používá tu technologii.
Čili tady máme převážně použity v naší technologii ty LXLH pro ty single modové trasy do těch 10 km a ZXy pro Poruba, ekonomka, Poruba FBI. Samozřejmě, co se týče té nasazené technologie z hlediska aktivních prvků, celá páteřina technologií gigabit, s tím, že v příštím roce máme projekt nebo záměr přejít v nějaké výchozí implementaci i na 10 gigabitový Ethernet. Tak ať zbyde aspoň půl hodinka na praktickou ukázku. Tady něco o té topologii VDM, vlastně vlnový multiplex. Při přenosu se multiplexuje více optických signálů v jednom optickém vláknu, čili více těch barev, více těch lamp. Tam se používají ty vlnové délky v tom rozsahu od 1470 až do 1610. Určitou konfiguraci se dá dosáhnout až 160, teoretických 160 kanálů, to znamená, že při rychlosti jednoho kanálu 10 gigabitů je to opravdu 1,6 terabitů přes takovéto optické vlákno na vzdálenost třeba 100 kilometrů. Když si představíme, že v optickém kábelu nějakém metropolitním je 1000 vláken, tak to je obrovská prostě propustnost. V rámci optické topologie ta technologie VDM se nepoužívá, čili nejbližší oblast nasazení je CESnetu, tady je mapka z CESnetu, stáhnul s jejich dovolením a tam je vidět vlastně to DVDM z Olomouce do Ostravy, čili to končí tady v podstatě za, jedna stěna je chodba, druhá stěna jsou sály a tam to je, čili vzdušnou čarou 15 metrů a tam je ta červená tečka. Čili to je, čili velice ve stručnosti takový jednoduchý pohled a já bych tady ještě teda ukázal těm konektorům, ať máme nějakou, musím si nasadit oči. RLC, optické konektory, abychom viděli, čili tak, duplex do začátku. Je to teda jak to reklamní leták firmy, jo, firemní, takže nebude se zlobit. Čili konektor Euro 2000 je tam vlastně na té špici je taková krytka, která se zasunutím do té optické spojky otevře a tím pádem se vlastně ta energie může šířit, čili je to ten bezpečný konektor. My je používáme, tyhle ty konektory, u těch vzdálených tras, to znamená na těch lokalitách, co vede na ekonomku, na Krásnopolskou, čili u těch vzdálených tras. Konektor SC, čili takový hranatý, SC spojka, zase pro spojení dvou kabelů mezi sebou. To je to FC a SC, čili SCčko je ten bajonetový, FCčko má závit. Ty už se moc dneska nepoužívají. A tady je vlastně ten LC konektor, čili je takový nejtenčí, používá se obvykle v páru, v takovém tom duplexním modulu. A potom jsou další technologie, které tady u nás v počítačových sítích nepoužíváme. MTR je nějaké VF5, OE, DIN, SMA. Čili to je jenom spíš jako pro ilustraci. Takže to by bylo k jakési teorii, pokud byste se chtěli na něco zeptat, než si připravím tady nářadí. Optické trasy tady byly vždycky realizovány profesionálně, to znamená dodavatelskou firmou, právě z toho důvodu, že chybělo tady to nářadí. To znamená v dnešní době samozřejmě nějakou městskou trasu bych si netroufl udělat. Ne, že bych to neuměl, ale tam žádáme nějaký dohled, nějaký servis. Čili takové ty lokální vnitřní trasy není problém. Koupím kus optického kabelu, cena 30-40 korun za nějaký 8-12 vláknový single modový vnitřní kabel. Až po 200 korun za takovýto venkovní kabel. Dneska už se to taky moc neprovozuje, takové tuhé. Ano. I takový kabel se musel do té země uložit stejně do chráničky. Ano. Proč je tak tuhý, je v jediném, uvnitř jsou takové kevlarové tahové prvky, aby když někdo za ten kabel zatáhne, aby ty optické vlákenka nebyly potrhány, přelomeny. Ano. Takže teď zkusíme tady vizualizér.
Ivanku, help me. A zapnu to i na monitor. Takže co se týče vlastně zařízení na svařování optických vláken, tak tady jsme spořídili zařízení od firmy Fitel. Je to optická svářečka. Jak to bude vypadat? Jo, pěkně. S177, čili kdybych to takhle představil, tak v podstatě display, měly by baterky být nabité, čili spustíme. Jenom popíši, potom ukáži. Tak a svářečka je připravena. Komunikuje to v češtině. Je to velice konfigurovatelné zařízení. V podstatě mohu si nastavovat různé módy, umí to svařovat single módy, multi módy. Je to tedy jednovláknová technika, čili svařuji vždycky jenom jedno vlákno. A zde je vlastně ten vlastní svařovací mechanismus. Zkusím to. Tak. Svařovací mechanismus, kdy nějaké ukazovátko tady. Kdy vlastně tohle to je ten svařovací oblouk, ty dva hroty, ty dva trny. A zde vlastně mám takové lože, do kterých vložím optické vlákno a zaklapnu, zakryju a nechám optickou svářečku svařovat dle svého uvážení. Zde v té horní části je taková pícka, která slouží k zapečení toho vlastně fixačního prvku. Abych jeden fixační prvek obětuji, možná i víc, když přijde na to. Jo, mám jich dost, koruna jeden, takže obětujem. Takže to je víceméně k té optické svářice, a když ji takhle posunu bokem, tak další zařízení, které je nedílnou součástí, je vlastně tady takhle. Tak. Optická lámačka. Lámačka optických vláken, kdy v podstatě je to zařízení, které když otevřu, tak vložím optické vlákno, které představuje můj prst škaredý, vložím optické vlákno, zaklapnu a zde, možná to je trochu vidět, jezdí takové diamantové kolečko. Jestli tam je vidět, ne. Tento je velice složité, není úplně vidět tady. Nerad bych na něho šahal, nemá se na něho šahat. No. A ono vlastně, založí se vlákno, to diamantové kolečko mi nařízne to vlákno ze spodu a takovým speciálním zatlačením mi to vlákno praskne a docílí se přesně kolmého zalomení. Tak. Čili dva základní nástroje, otederko ještě nechám zabalené, a potom vlastně musí mít to optické vlákno. Čili optické vlákno to bohužel nejde jinak demonstrovat, než je to trubička. To, co držím v ruce, samozřejmě je opravdu takovéto surové optické vlákno, kdy 125 mikronů je ještě zatřeno jakýmsi lakem a ten lak má průměr 250 mikronů. Čili já musím nejdříve, když s tím vláknem začnu pracovat, strhnout tu takzvanou primární ochranu. K tomu slouží ty nůžky Millery. Čili vložím, jestli to je tak trochu vidět tady, ne, a jenom prostě strhnu. A teď si všimněte, že to ztratilo, možná když se mi nebude třepat ta ruka, není vidět, jak se tam zaleskne, to vlastní optické vlákenko je opravdu skleněné, ano, čili leskne se a to, co vidíte, to tmavé, to je taková ta primární barevná ochrana. Ještě jedna věc, kdo chce svařovat optiku, musí rozeznat barvy, protože ty jednotlivé vlákenka jsou barevně označené. Čili teď jsem si v podstatě jakoby strhl tu primární ochranu, takhle by se to v žádném případě nemělo dělat. Jo? Měl bych mít stůl, všechno připravené v sedě, nicméně já si to tady jako demonstraci mohu tak nějak dovolit. Někde nějaký ubrousek jsem měl. Jo. Tak. Tak, ta svářečka stála 240 tisíc, ta lámačka stála 15 tisíc, otederko 170 tisíc. To je dobrá cena. Před takovými 5 lety stála milion, to stálo 100 tisíc a to stalo milion, takže jsme dneska na nějakém čtvrtinové ceně. A ještě kdysi byly ty svářečky takové, jako nebyly plné automaty, muselo se hodně nad tím přemýšlet. Čili zbavil jsem primární ochranu,
teď jsem si to ucvakl moc dlouhé, protože musím si nasadit oči. Trošičku to ještě cvaknu jednou. Čili veznu takovou, to člověk musí mít odhad, tak zhruba 2-3 cm strhnu primárku, očistím tak dlouho, až cítím takový odpor v tom vlákně. To znamená, opravdu ten líh mi rozpustil. A teď schválně se podívejte, jak se třepou ruce. Tak. Je to na jeden dotek, čili vložím to optické vlákno do té lámačky, zacvaknu, otevřu a teď mám vlastně to optické vlákno perfektně zalomené. Ano. To se ještě neví, jestli je perfektně zalomené. Veznu a založím do svářečky. Tady je to svářečka z technologie PAS. Je tam taková V-drážka, do které já teďka zasadím. Musím si hlavně dívat na svářečku, ne na plátno. Zasadím, uložím. Vidíte, tam se trošičku leskne to vlákenko. Musí být tak mezi těma hrotama. No, a jenom v podstatě zaklapnu. Mám připravenou jednu stranu. Ta vedrážka v podstatě pracuje tak, že to lože je trošičku zešikměné, položí se to optické vlákno do té vedrážky a ta vedrážka se pohybuje vlastně ve dvou rovinách. A když tyhle ty dvě vedrážky mi vlastně to vlákno nasměrují přesně, a ještě se to samozřejmě může pohybovat v té třetí, čili nasměruje opticky snímáním kamerama, ty dvě vlákenka se prostě vycentrují přesně proti sobě, když je všechno OK, tak se spustí oblouk a vlákno je svařeno. Takže to mám jednu stranu. Ano, je tam aktivní mechanika, je to všechno, to potom bude vidět na té obrazovce, čili je to všechno jakoby řízeno servomechanizmy. Teď nesmím splést multimod se single modem. No, uvidíme. To se pozná. Ne. Zalomené vlákno, já to jenom očistím. Zalomené vlákno je založené ve svářice. Teď bych měl vzít ten, nesmím zapomenout, vždycky, když s někým kecám u svařování, tak svařím a pak hledám ten tahový prvek, tak nic, tak to zlomím a rozlomím. Očistím lihem, zalomím a vložím znova. Takže tady v podstatě je to takový, bych to tady demonstroval, taková bužírka s tím kovovým prvkem. Nejdřív to nasadím, když tady bych to mohl nasadit z druhé strany, vidíte. Tak tady, kdybych zapomněl, se nic není. Očistím druhou stranu. Lépe se o to samozřejmě sedí. Velké světlo, velká halogenka nade mnou. Založím do lámačky, tam mi zbývají potom vždycky ty kousky toho původního vlákenka. Doufám, že jste to neviděli. Nemá se na to šahat, vidíte, teď se mi to nepovedlo, nemá se na to šahat prstama z bezpečnostního hlediska. A je to sklo. No, tady se mi nedaří. Je to sklo, abyste si to nepichli do ruky, no, jinak nic. Mohlo by to zahnisat v kůži. Takže veškeré zbytky optických vláken by se měly pozbírat a někde zabalit do papíru a zlikvidovat, hodit do popelnice v podstatě. Založím, tady mám trochu problém, protože já pracuji teďka s čistým vláknem a za normálních okolností já mám k dispozici pigtaily, které mají trošičku hrubší. No, nedaří se mi to zalomit, jo? To je problém, zkusím vzít druhé. Tak, když tak vytáhnu pigtail. S tím pigtailem se trošičku lépe pracuje. Tak, ještě jednou. Možná, že se na to dívám z levé strany. No, ještě ne. Ještě raz. No.
poslední pokus. Tak, už to je. Já vám mohu ukázat vlastně i to jedno vlákno, jo, čili tady je obrazovečka, čili tam je nájezd. A když zmáčknu, tak ono mi najede zalomit limit, jo, to je v pořádku, čili dám OK. On mi nevěde, čili ukázal mi tady trošičku kousiček toho vlákenka, chybí mi druhá půlka, zakřičel, že mu chybí druhá půlka, tak mu tam musím bohužel vložit i tu druhou půlku. A zavazí mi tady ta kamera. Tak, tak a teďka když to, jo, takže to je pod pohonem, on tam trošičku bliknul, jo, čili všimli jste si takového záblesku, protože on jako tím mikroobloukem očistil vlastně okolí toho svaru, kdyby tam byly nějaké nečistoty. A v podstatě k dvěma kamerama, které snímají oblast těch dvou vláken, mi to zobrazí na tom displeji. Že tam jsou nějaké vidět takové jak kdyby bublinky, to může být někde na povrchu. Jo? To znamená, pokud by to bylo uvnitř na té ploše, on to okamžitě pozná a zahlásí, zapípá. Tady dokonce vidí, jak mi to krásně zalomilo na kolmo. Osa X, osa Y si mohu vyměnit, tady vidíte takové bublinky. To je nedobře očištěný povrch toho vlákenka. Ale pokud ta svářečka neprotestuje, tak se nic neděje. No a teďka vlastně to poslední, kdy pokud je pauza, připraveno zmáčknu po druhé, jo, on teďka, a už je to svařené. No, jo. Odhadovaný útlum svaru 0,03 decibel, to je, on prosvítí to vlákenko na jedné straně a ta kamera vyhodnocuje, čili to je takové orientační. Ano. Teďka otevřu, on ještě udělá tahová zkouška, to není vidět, čili on se snaží prostě na těch ložích ten svar jakoby našponovat, jestli je OK nebo ne. Teďka kde mi vypadla ten... Teďka bych nasadím, samozřejmě to by se za normální okolnosti nedalo, když bych na něj zapomněl. No, a teď je to jenom o takové, mě zavazí tady ta kebule, ale čili otevřu, teď ten svar tam někde je, jo? Jestli ho uvidíte někde nad černým, jo, já to vidím, jo, svar je, čili člověk se to nesmí bát prostě, vložím do té pícky, tak, jo, čili ještě jednou, čili mám to tam, čili vložím, zacvaknu, tím, jak to zaklapnu, tak se to jakoby roztáhne, čili drží to v luftě a zmáčknu tady oranžové tlačítko na zatavení. To je smršťovka, obyčejná smršťovka, takové ty bužírky, které se zapalovačem smrští, jo, a vevnitř je kus železného drátu. To znamená, že to nejcitlivější, ten svar, je ochrana, potom čisté vlákenko, které je nejcitlivější a zase ta ochrana je vlastně uložena v takovém fixačním prvku. A ten fixační prvek se vezme, to už nemám tady, jsou kazety, no, je kazeta, kde v podstatě ten svar se tady takhle zacvakne. No tady mám jeden kabel, tak hotovo, to ještě zahučí. Svary, druhý kabel a mám optickou spojku, někde navařím jeden kabel na druhý. No, čili to je v podstatě, vytáhnu, a trochu zasmrdělo, jo, a vidíte, a je tady vlastně vytvořena takovej, a už s tím můžu prostě si dělat, co chci, můžu si to, au, ještě to je teple, jo. Ale i ta optika sama o sobě, toho se člověk jako nemusí bát, pojďte, já si to omotám kolem prstu a nic, a furt to bude fungovat, jo. Dokud se to teda nezlomí na ohybu na jo, čili to už tam na tom mém prstu není vidět, ještě teď. To znamená 1,5 mm a teprve se to zlomí. Ano. Takže to je svár. Kdyby někdo chtěl si ho vzít, tak si ho můžete. Ještě. A potom je, to je vlastně svařování vlákno na vlákno. Potom pochopitelně je třeba pracovat s tím, s
tím aktivním koncem, to znamená, kdy už jsem někde s optickým kabelem v budově, tak potřebuju na ten optický kabel navařit vlastně nějakou tu správnou koncovku, nějaký ten správný konektor. To je konkrétně ten konektor SC, APC. Tady je vlastně taková ferule, to bílé, to je zirkonová ferule. Ona je tak 8 stupňů zabroušená. No a v té feruli je vlastně vyvrtaná přesná dírka 125 mikronů, nasazené, zalepené vlákno a fabricky na speciálním leštícím stroji je to zaleštěné. Tady mám konektor SC, PC, jo, ten je, to je rovný, jo, to je multimodové vlákenko a to je singlemodové. Jo. No a kdybych chtěl provést vlastně spojení na optický kabel, takže když si představím, že dejme tomu, tohle to je, ještě jsem zapomněl, chci ukázat, jak by vypadalo to optické vlákno nezalomené, jo. Ale zase je problém, že musím díky té kamerce se to dá detekovat. No. Znamená, že vložím jednu stranu. Ej, to mám krátké. Někdy jsem vždycky rád dělal smyčky. Vždycky jsem vzal kabel a svařil jsem ho dookola, když jsem to někomu ukazoval. Tak a ještě ho odstrojím v rychlosti. To se s tím někdy jako tak nepárá člověk. Nemusí bát. Teď ovšem ta svářečka zařve. Tak, jo? Počkejte, ať to vidíte. Že tady vidíte ten kus, kde je ta barva. Jo? To je podle mě to levé. No? No, ta barva. Teďka zkusím to pravé dát do toho zorného úhlu té kamery. Bohužel on to v tom prvním okamžiku nezvětšuje. Jo? Zavřít. Chybička, ještě jsem... Tak možná. No jo, ještě chloupeček. Že normálně ulomené optické vlákno vypadá takto. No. Čili s tímhletím bych nemohl pracovat. To, kdyby dal to svářeček, tak mě okamžitě vynadá. Takže proto je ta lámačka, abych to vlákno vlastně na té lámačce vzal a pěkně ho, teď když na to šáhnu vždycky, tak to musím umít. Teď jsem zvědavý, jestli se mi to pokusí možná to chci víc světla, založit, zacvaknout, zaklapnout, zmáčknout, ulomeno. Jo? Když si byly lámačky, že to založil člověk, zmáčkl, otočil kolečkem, zvednul, takže musel obě dvě ruce k tomu používat, bylo to značně nepraktické. Tady to už je. Založím. Tak, podívám se, jestli jsem... Ona se ta svářečka dá přenastavit do manuálního režimu, kdy si prostě najíždím sám manuálně, sám si určím, kdy to chci svářit a sám si to svařím, ale to jsem v životě neskoušel, že to by se asi nepovedlo. U těch pigtailů, těch prasečích ocásků, je to trošičku komplikovanější. Musím si vzít nějaké tady kleště. Nůžky nemám, mám kleště na optický kabel jenom. Je to kvůli tomu, to jsou kleště na kevlar. V každém optickém vlákně kabelu je kevlarové jakési vlákno a to se nedá přecvaknout jinak než... Ježko, joči, to byl mobil. A to brýle. Tak. Čili já jsem si musel zapravit ten konec. Tady dělám trošičku špatnou věc, protože ty Millery jsou na primární ochranu a já teďka do toho vrazím tady milimetrovou bužírku, tak to je vždycky vedle. Jo, trefa. No. Takže to jsem radši ani neukázal. Čili zase mi vznikne jakýsi káblíček, který nevidět. On už není nabarvený, on už je čistě průsvitný, nicméně zase má na sobě tu primárku, čili zase to musím strhnout, zase to musím umýt. Akorát tady navíc je vidět to žluté. No. Tady s tím už se mi bude pracovat snad krabitko líp. Zacvaknu. Jo. Vlákenko je zalomené. Nemělo by se ani s tou svářečkou hýbat, jo? Když už tam mám založené vlákno. Ne, že by to něčemu vadilo, ale je to technologicky z principu.
Tak, nechám najet. Jo, a teďka mám vizuální chyba. Vlákno nemůže být řádně zobrazeno, protože je špinavé nebo špatně zalomené. Jo, připravte vlákno. Teď je otázka, to bylo způsobeno tím, že já jsem ho tady přidržel a on nemohl najet. Jo? Čili i to prostředí musí být tak, že všechny ty konečky musí být volné, nesmí tam působit žádný tak. Já dám OK a on najede znova. Doufám, že tak. Jo. A nemůže být zobrazeno, takže asi obě dvě. Asi obě dvě. To je obvyklá chyba. A teď si řeknu, špatné vlákno. Když to dělá člověk po šesté na stejném bodě, tak si řekne, špatné ruce. Špatné ruce. No. Nejlépe se pochopitelně svařuje takovéto vlákenko na vlákno, čili někde na zemi, nebo teda někde... To jste neviděli, toto? Zalomím. Čili ono by se to mělo sbírat. Teď pochopitelně nevím, jestli, když on neřekne, jestli to je levá, pravá, tak obvykle jsou to obě dvě strany. Ale někdy... takže opravdu. Tak. Blik. Uděláme ještě jeden svar a potom rychle jenom pár slov spíš k nějaké té, k tomu měření. Opravdu, já jsem samouk. Ovšem, už člověk někdy ztrácí v prstech tu stárnem. Zapomínáme. Ještě. Nebudu to dráždit. Vidíte, máte lepší oči, přesně tak. A víte proč? Protože ano, tohle to je multimod. Tady s těma štrávkama, vidíte, správně, s těma štrávkama totiž, já jsem si to tady připravil, mám jedno a druhé, a já jsem si říkal, kde se mi zavtovalo to druhé, tak je to tady, tak použiju tady tu, vidíte, správně. Že vidíte, ta svařečka se brání, což třeba u těch původních, kdysi těch typů šlo, já jsem mohl klidně svařit multimod na single mod, tady ta ne. Tady se potom přepínají režimy, že mám single, sm, tam dám menu, kontrolní oblouk nechci opustit, menu, tady, svářecí programy, OK, Enter, manuální výběr a tady mám všechny programy, a tady mám prostě milion programů. Single mod, multimod, NDZ, prostě až do takového stavu, že si můžu všechny parametry nastavit. Pak je tam režim auto, ale já ten režim auto nechci používat, protože to prodlužuje režim svařování. Když dám, můžu si tady uložit fotky, můžu si tady nastavit, schválně se podívám, kolik mám maintenance, výměna čištění, vyčistit dvě drážky, to nic. Nastavení, je to v češtině zkrátka, kontrolní obrok, svařicí program, editace programu, historie, enter, data svaru, prostě získána data z obrazovky, já tam asi nic nemám uložené. Ano, mám, já si mohu prostě, sice jenom na 6 obrázků, 2, 4, 6, ale můžete do té svařičky zobrazit nějaké, ano, svary, které si tam chci zdokumentovat. Takže opustit. Zkusím ještě teda poslední pokus, jestli se to povede. Prosím? Ano, zatím tam mám 161 svarů za rok. Takže vidíte, že z toho je 30 demonstračních, takže 120, jako, čili kdybych dneska už stojí, jak kde, čím více těch svarů se dělá naraz, tak tím je to levnější. Jo, to znamená, někdo třeba i za 300 korun za svar. No, uvidíme, jestli chyba založení. Napříč středem odstraňte, nebo vyměňte vlákno. Tak, už to písklo, už jsme tam.
Ha, hurá. Takže zmáčknu. Svařím. 001. Tam, že je vidět taková drážka, to je přeci jenom se vytvoří na tom svaru takové rozhraní, takový malý odraz, index lomu, ale nemá to nic. Tahová zkouška. Pohodě. A máme svařené. No a samozřejmě nemám tam ten tahový prvek, čili takhle by to potom vypadalo, že mám optický kabel, který přichází někde z trubky, takhle to namotám do takové kazety, někde na tom výstupu mám vlastně konektor, spojku, no, taková spojka, není to nic jiného, je to průhledné, no, je to, dá se tam, je to, jak udělat úhel, jo, nebudu pokoušet svoji hlavu. Spojím a v podstatě na druhé straně se připojí zase nějaký ten hotový kabel, udělaný, koupený a zapojí se do aktivního prvku. U té optiky je taková výhoda, že tam nehraje roli nějaká délka. Na rozdíl od UTP kabelu jste omezeni nějakými 100 metry. Tady prostě jsem teď tady svářoval kolegům optiku na aulu, chtěli přenášet obraz přes optické kabely, tak jsem jim s tím pomohl. Jo, čili optika, kdyby si to chtěl někdo zkusit, klidně můžete, jo, není problém. Teď bych měl ty vlákenka jako nějak, ne, tam je taková nádobka, do které mají ty ulomky padat, že? No ale hold, když mi nespadne, spadne na zem. Zase mám ve spreji stlačený vzduch a všechno to potom tak jemně očistím, jo, aby to bylo prostě udržet v čistotě. Problém je v tom, že když se to diamantové kolečko, je to bohužel, není to, když s tím zahýbu, jak se to hýbe, počkejte, teď je vidět ten břit, jo, ten břit je tady vidět, tady, tak to kolečko, tady je takový tenký šroubek a ono má 20 poloh, takže když se mi vybrousí, je to zhruba po 200 zalomeních, ho musím pootočit. Udělám si to sám, ale když mi to kolečko dojde, tak se to posílá až prostě k tomu fitelu do toho Japonska, jo? To je nevýhoda. No. Ale tak to máte 2000 svarů, to já neudělám do důchodu. Snad. Co se týče té svářečky, tak tady se vyměňují ty oblouky a jednou za 1000 svarů se to posílá přímo, my to máme od Profiber Brno, tak se to tam pošle, oni to za 20 000 kalibrují zase, no, vymění hroty a tak dále. Je to teda, baterka tu je, má to pochopitelně USB rozhraní, čili na nalévání softwaru, ano, a na stahování tady těch různých fotek. Napájení je tam, čili demonstrace a ještě v krátkosti, vždycky nejhorší je příprava a potom je nejhorší, ještě horší je úklid. Tak, čili já tu svářečku dám tady na bok, kdyby někdo měl zájem, potom si může průvnout. Nářadí, stripovací nůž na kabel. Počkej, ten ne, ale tady ten. No, to znamená, že když chci tu izolaci, to nebudu ukazovat pod vizualizérem. Zamáčknu takovým trnem, zase musí být praxe. A teďka musím cítit, že už to jde, ano, už to jde, už to cvaklo. Teďka to zdrhnu. Teď mám kevlar, šilené kevlarové vlákno. To přecviknout zase, buď teda, když je to opravdu to tlusté, tak to přecviknu možná tím, jo, paráda, jo. Na to, kdybyste vzali normální nůžky, tak tím budete pižlit. Zase člověk by měl mít čisto kolem rukou, ne, bohužel, jak tady v tomhletom prostředí. Potom jsou keramické nůžky, nůžtičky na nehtičky, použijí s keramikou a ten kevlar se potom takhle krásně stříhá tím. Jo? Akorát nesmíte s tím stříhat nic jiného. Já jsem si nevšiml a šmikl jsem tam kousek drátku. Tak. Takže je k tomu celý takový kufr s takovou výbavičkou. Samozřejmě tenhle ten
tenhle ten typ toho optického kabelu je ještě, má ještě chráničku, má trubičku. To znamená, teďka bych si měl vzít, ale v podstatě co? Nejlépe nějaký nůž, tady, nožík, nevím, co to mám, tak. Bych to tady měl, pokud to je funkční, naříznout. Na to jsou taky speciální nástroje, ale pokud člověk se nebojí, tak to může tak. A teďka jsou tam ty optické vlákenka. Oni mi samozřejmě čovají z druhé strany, ale ukážu to, jak by se to správně mělo dělat. Ale pozor, je to vizualizér, zkusím použití. Jestli to je vidět, nesmím se tím nikde dotknout. Je to v takové tekutině. Není to vetřelec, ale je to normální silikon. To znamená, ta vlákna jsou ještě zalita v silikonu. Takže nutnost mít, když je to takhle tenké, je těch vlákených tam 24, tak v pohodě to utřu ubrouskem. Ale když jsou třeba takovéto kabely, ve kterých je 250 vláken nebo 400 vláken, těch trubiček tam je 20 a v každé trubičce je 12 vláken, tak a potřebujete to roztáhnout na 2 metry, já vím, jak to tady dělal Český Telekom ještě svého času, tak benzín, technický benzín, pověsit ke stropu a prostě nad kyblem to půl hodiny odmašťovat. Prostě je to silikon. Já to bohužel hodím do koše a uklízečkám ráno řeknu. No, čili určité nářadí. Teď jsem šel kolem. Čili veznu zpátky měřidlo. Čili OTDR-ko a k tomu vlastně ty menší přístroje, to znamená takové ty sondičky, ty zdroje světla, čili, aha, nějak mám tady, 850 nanometrů, 1300 nanometrů, 650. Jediných 650, to asi kamera, jo, vidíte? Jo, a jinak takhle to je jako ukazovátko, bych to mohl použít. No, nemohl, to je na příliš krátkou vzdálenost. Nicméně tohleto červené rubinové světlo, když pustím, dokonce do singlemodové trasy, tak 3 kilometry ještě na druhou stranu vidím. Jinak na to jsou speciální takové laserové ukazovátka, ale za 15 000 korun. Takže to je na jedné straně vlastně ten zdroj a na druhé straně je power meter, ano, PM-ko, power meter, který má jenom jeden vstup. Zapnu zase bez baterek a tady si zvolím vlastně frekvenci příjmu, nebo vlnovou délku přijímače, vlnovou délku vysílače, spojím je takhle nakrátko. Teď je otázka, musí tam být baterky, aby si to pamatovalo tu výchozí hodnotu. Jdu na jeden konec kabelu, na druhý konec kabelu a zopakuji měření. A co mi ukazuje tady ten power meter za hodnotu, tak to je vlastně ten přímý, ten útlum. No. Je to taková metoda, spíše orientační. Ano. Když dám 850, 1300, černý, může si ta kamera, ale ta to nezaregistruje, ne. Jo? Čili 1300 není vidět opravdu ani tak, ani tak, ani tak. No a přitom to opravdu vysílá těch 1300, čili to je tepelné záření, nebo infra. Ne. To vlákno se tam zakládá tak, že samozřejmě k výbavě toho optického reflektometru musí být spousta vlastně těch hotových, fabricky udělaných optických káblíků, všech možných kombinací konektorů. To znamená, že my používáme u těch měřidel ty šroubovací, to znamená ty FCčka, no, FC, tady. To znamená, že závit, čili vytáhnu nějaké FCčko na jedné straně, na druhé straně, nevím, co to bude, něco, co je, jo, SC, čili FC, SC, veznu, nesmím krytku ztratit, já jich sice mám plný šuplík, zasunu, hledám ten tak a zatočím. Čili u těch měřidel se vždycky využívá toho točivého mechanismu, protože to je takové nejbezpečnější. No, zapnu, že jo, a v podstatě tady nemůžu demonstrovat nic jiného, než že tam pošlu tu 650 a je vidět, jak to, kde je kamera tady, jak to svítí. No, je to tam vidět, jo, ale spíš takhle proti vám, když namířím, tak možná to uvidíte. Takže tady je vidět princip vlastně šíření toho optického paprsku vlastně tím odrazem. To je single mode, je to LEDka, čili není to laser, přesto se to prostě šíří.
No, takže to jsou ty malé krabičky, čili já musím mít zdroje na různé vlnové délky a ten power meter je jenom jeden univerzální na všechny tři typy nebo čtyři typy. No. Cenově. Pochopitelně, já musím vlastně nainstalovat optickou trasu, přijít na jeden konec, vzít si tady ty pigtaily, navařit to vlastně na to vlákno, kde mám tady ten, čili udělat v podstatě to, že vlákno, které jde z kabelu, je ukončeno tím profesionálním koupeným konektorem, ten opatřím spojkou, uložím do nějaké plechové krabice. To samé udělám na druhé straně a teprve potom přijdu a těmi přístroji provedu to měření. To znamená, přímá metoda, musím mít vždycky k dispozici spojku, abych vlastně ten kabel spojil, čili zacvaknu, já si to potom uklidím, zacvaknu, čili tohle to mi čouhá z nějaké té plechové bedny a tohle to já zastrkávám do toho měřidla. No, teď jsem se zauzlil, ale to nevadí. Tak. No. Čili to je další taková nevýhoda, že člověk potom pracuje s mnoha kabely a jak si neudělá pořádek, pěkně, v klidu, tak se zauzlí. Takže plno. Vždycky na jedné straně ten FC konektor, tady mám na druhé straně SCPC. Tady mám zase FCčko a na druhé straně Euro 2000. To je to Euro 2000, tady je ten, vidíte, mohu ukázat. Já jsem si říkal, kde vezmu ty koncovky a mám je tady. Euro 2000, když se podívám do toho Euro 2000, tak je tam taková krytka, kterou když otevřu, ups, jestli jste mi to povedl, tak teprve se mi ukáže ta ferule. Ano, takže já když vytáhnu, co to bylo? Svářečka, shutdown, jo. Tam je 10 minut na. Je tady ještě jedna věc, o které jsem vlastně ani moc nehovořil, a to je bezpečnost práce s laserovými zařízeními jako takovými. Tím optickým kabelem se může šířit taková energie na takové vlnové délce, že to může být zdraví škodlivé. My jsme tady měli dokonce školení od firmy na práci s laserovými zařízeními. Každý máme, teda ne každý, ale skupina lidí má certifikát, že můžeme pracovat, ale jenom do 3Ačka, to znamená do těch v uvozovkách životu nebezpečných. 3B a 4, to je takové, že se do toho podíváte a zničíte si rohovku. Nevratně. Popálíte si ruku. S takovými lasery nikde nepracujeme, nikde, nikdo by ani neměl pracovat. To jsou speciální technologie a možná vojenské. V počítačových sítích ne. S výjimkou takových technologií, jako jsou třeba na Cessnetu, kdy potřebují dosvítit z Ostravy do Brna 160 km naráz na jeden zátah, ale není tam žádný G-Big SFPčko s tímhletím dosahem, ale je tam klasické single-modové SXko a půl metra optického kabelu a je tam optický zesilovač, optická pumpa. To jsou speciální optické zařízení, které vlastně posílí ten paprsek, dodají mu vyšší energii a tam máme 3B, čili není to úplně jedovaté, ale proto konektor s krytkou. Potom akorát, jak nám ten školitel říkal, no to je sice fajn, ale vemte si, že to zaříření je neviditelné, záření, kde máte jistotu, že to záření neprojde tou hmotou té krytky. Takže měli na test sadu Euro 2000 konektor a zjistili, že jeden nebo dva typy opravdu, ta krytka byla z takového materiálu, že těch 1550 nano tím prošlo. No, takže potom i krytka nepomůže. Tak plno takových různých prostě propojovacích káblíků, veškeré konektory s veškerými. Abych nebyl omezen, no, tady je zase FCčko a Euro 2000, SCPC. Nemohu spojit zelený s modrým. Zelený má šikmou plochu, modrý kolmou, takže tam by vznikla taková vzduchová mezera, útlum 3 decibely. Ono by to možná, ale spíš nefungovalo. Takže to jsou takové ty malé krabičky. Já si jenom dovolením tady, ať se moc nezacyklím, no a podívám, o to otederko zapnu. Zapnu, vypnu. Já bohužel tady nemám žádné reálné vlákno. Ta svářečka má
mrtvou zónu 0,8 metrů, čili mohl bych tam hodit piktail, ale když chci měřit nějakou trasu, tak je takové doporučení, že v podstatě se kupuje nebo se pořizuje ke každému OTDR-ku takzvané předřadné vlákno. To je 500 metrů optického vlákna stočeného vlastně v krabičce, má to dva konektory a já to vlastně zapojím nejdříve to předřadné vlákno do toho měřicího přístroje a teprve po těch 500 metrech si připojím tu svoji fyzickou trasu, takže na tom vyhodnocení těch prvních 500 metrů mám jednotkové a teprve po těch 500 metrech měřím. No, k tomu OTDR-ku. Je to v podstatě jednoduché zařízení, bohužel se to nevleze celé. Je to anglicky, není to moc vidět, ten LCD, asi ne. Základní parametry si mohu nastavit, jestli chci měřit v manuálu, nebo v automatice, nebo jestli chci Fault Finder vyhledávat, jestli to uvidíte, poruchy, anebo v real timeu, to znamená, že dovede vyhodnocovat online pořád. Ano. Takže já dávám ten manuál. V manuálu si potom měřím, volím dosah, čili já jsem si koupil, tuším, 27 decibelovou výbavu, takže to má dosah 160 km, tady toto OTDR-ko. Jestli to je vidět? No, já to nevidím ani s brýlema, ani bez brýlí. No. A potom jsou tam takové nastavení takových parametrů, jako délka pulzu a duration, jak dlouho to má měřit. No. To závisí na parametry. Když to nechám v autorežimu, tak si to zvolí samo. Je otázka, čím je delší puls, tím je kvalitnější vyhodnocení, ale tím je menší dosah. Ano, čím je kratší puls, tím to dále dosáhne, ale je menší rozlišení. Pro naše trasy do těch 15 km je úplně jedno. To má vliv až od těch 50-60 km. A čím déle vyhodnocuji, tak tím vzorkování se mi vrátí, víc informací mohu vyhodnotit. No. Takže nastavím 10 sekund. No a teďka bych tady měl, tady mám vlastně rozhraní. Takhle se na to budu dívat. Tam to vidím. Rozhraní, čili tady je ten vlastní měřící bod, kde zase šroubuji FC konektor, tady je infrarozhraní a my jsme si k tomu dokoupili ještě power meter, čili tady mám ještě konektor, je bohužel černý jak bota, takže neuvidíme nic trošičku. To je náhrada té malé krabičky, čili já mám power meter, čili měřič výkonu přímo v měřidle. Takže teď se pokusím ale trochu mimo, to tam našroubovat, no to totiž není vůbec jednoduché. Žaduje to značnou zručnost. Značnou zručnost, pokusím se, ale to je tak, že ta kulisa kovová je tak přesně vyrobená, že se ta ferule zirkonová do toho velice těžce strká. Tak. Ještě já mám měřidlo pro 1310 a 1550 nanometrů, čili mám pouze single modové, nemám multimodovou implementaci. Zbytečných 60 nebo 70 tisíc navíc, my ty multimody tady nepoužíváme. Takže mám nastavené, že chci měřit obě dvě frekvence v manuálním režimu, je to 500 metrů, odhadnu 500 metrů, nastavil jsem 1,25 a zmášknu jenom fast trace. Tady je bliká ledečka červená, to znamená, že to identifikuje, že mi zrovna vysílá frekvenci do toho vlákenka. Či teď mi to vyhodnotilo... Počkejte, svítí. Vyhodnotilo 1550 a teďka, ne, 1300, teď 1550. No, udělám to takový graf. Bohužel není to moc dobře vidět, je to LCD display. No. Vyhodnocení trasy, řekneme délka 503 metrů, vložený útlum. No, to nepřečteme, no, bohužel, čili kamerový záznam 0,16, 0,9 na dvouvlnových délkách, čili on odhadne nebo neodhadne, on přímo vypočítá opravdu ten útlum, jaký je v tom kabelu. Takže poskytne mi to i ekvivalente přímé metody, že můžu z jedné strany poslat signál a na základě těch odrazů on to dovede matematicky vypočítat. A je to docela přesné. No. A mně se jedná hlavně o tu délku. No potom jsou tam takové trace, že si mohu vlastně vytrejsovat tu trasu, čili tady vidím ten první náskok, taková ta špička nahoru. No ono se to dá zazoomovat, ale já bych do toho na to šáhnu, to se mi celé, nedám to rychle dohromady, čili aspoň tak obecně.
je vidět to první rozhraní, to znamená ten konektor, těch 0,8 metrů, to tam vždycky udělá takovej skok, těch 500 metrů a ta špica nahoru, to je ukončení tady tohoto konektoru, tady tohoto, pardon. No. To je ta koncovka, jenom krytka. No. No. Takže na tom konektoru se dělá takový zlom, který je identifikován tou špičkou. A co jde dolů? Ona to OTDR-ko to přesně vyhodnotí, to znamená, že spočítá, že to je 500 metrů, full trace, co tam mám, marker, manuál zoom, čili já si tady mohu najet a mohu si to takhle vyzoomovat, no, se podívat, jako tam jsou ty vpravo, těch 24, to jsou ty decibely, to je ten útlum, to znamená, že teď musím escape, OK, tak a save. A uložím si vlastně to naměřené do toho měřidla. Je tam místo asi pro 1000 měření. Tady je USB, velké, malé, inspection probe, to, jestli by zbyly peníze, k tomu se dá koupit kamerka. Sice to stojí jen 20 000 a potom vložíte do té kamery tenhle ten konektor a můžete zjistit, jestli špinavý. Zase ty konektory by se měly čistit lihem nebo izopropylem, nešahat na to prstama. Je to hodně, co člověk musí u té optiky. Tady v podstatě se s tím nedá nic dělat. Když chci znova měřit, tak znovu zmáčknu prostě trace a jedu. Jo, měřím znova. Tak a v podstatě, bohužel se to nedá ani escapeovat, ukončit. Musíte prostě počkat, až se to doměří. Počkám, jenom ukážu ten power meter. Je to pro naše potřeby, říkám, single mode, dosah na těch 30-kilometrové trasy v pohodě. Tak, když dám menu, parametr, dám menu a dám power meter, tak, čili já si mohu tady nastavit vlnovou délku, čili 850, 1300, 1310, 1490, 1500 až po 1625, 1650. No. A v podstatě, jak když to takhle namířím, dám Enter, tak vidíte, že tam něco ukazuje. Zachytne to na této vlnové délce nějakých minus 51 decibelmetrů. Dá se tady měnit nanovatech. Nanovat. Čili nějakých 7 nanovatů tam teče. Když to zakryju prstem, tak vidíte, že je pikovaty, jo, dokonce PV, až do nuly, čili i prstem něco projde. Tak pochopitelně to je citlivá sonda. Když to samozřejmě zakryju, tak je nula. No. Takže power meter. No, vidíte, já jsem chtěl tak hodinku čtvrt, takže o čtvrt hodiny. Takže to by bylo tak z mé strany vše, jestli si chcete někdo zkusit svářnout, můžete. Nebo jestli máte nějaké dotazy, já to teď budu opatrně demontovat. To vám neřeknu, to by možná Pepa Verich řekl, anebo bych si musel, já ani do těch optických zesilovačů, do těch pump nemám přístup, čili tam to je. Loni jsem trochu tady udělal vítr, jsem zjistil, že tam máme čtyřkový laser, že tam máme životu nebezpečný laser v cestnetím sále. Tak potom ho přišli, vyměnili ho za 3Ačko a svítili tam 4 waty. 4 waty, jo? To znamená 4 waty na, tuším, to bylo 1550 nanometrů, 4 waty. Takže to byl takový výkon, že to, kdybych ten konektor otevřel, tak ne, že bych oslepl, ale to vám vypálí, prostě to je laser, vypálí vám to díru na rohovce a do smrti budete mít prostě flek na oku. Jo? Nevratná prostě změna. Takže máme tam 3Ačko, to znamená ten už je, nebo 3B, pardon, 3Ačko, to jsou vizuální, viditelné. Teď odkud jsem to vzal? To ne. Proto mám i s tím power meterem, takže občas si dělám jakoby testiče, kolik je tam výkona. To jsou miliwaty. To takové to laserové ukazovátko, co se dává koupit na tržišti, tak to je kolikrát životu nebezpečnější malým dětem do oka svítit, než co tady provozujeme my. Prosím?
Ne, podmořský kabel napájený není, jako tak. Samozřejmě útlumy tam jsou, to znamená, že když se, to je vždycky o té ztrátě útlumu, jo? To znamená, že když já mám zařízení, které pracuje do, dejme tomu, 30 km, anebo do minus 15 decibelů, takže teď je otázka, buď je to těch 30 km, při standardním vlákně by to mělo být někde kolem těch, toho útlumu těch minus 15 decibelů, nebo když mám špičkové optické vlákno, které má útlum ne půl decibelu na kilometr, ale žádná celá jedna, tak při té ztrátě minus 15 decibelů já můžu mít 100 km. Takže oni to mají super kvalitní vlákno a svítí do toho takovým výkonem, že třeba dosvítí, já nevím, 400 km. A samozřejmě, ale co za těch 400 km? Takže tam musí být zase optický zesilovač, který musí být napájen buď někde z ostrova, nebo potom vlastním optickém kabelu jde elektřina, která se vlastně využije pro ty zesilovače a tak se to vlastně používá, využívá. No, takže pokud je to jakoby to pozemní uložení, tak v podstatě ty naše vzdálenosti mezi většími městy jsou vždycky menší, než je dosah na to jedno dosvícení, takže není třeba stavět někde v lese nebo na poli nějakou zesilovací stanici, ale šoupne se do prvního města, aspoň se to město připojí do optické trasy a jede se dál. No. Takže tak. A tady jsou nějaké baterie. Všechno posledně. No, single mod. Snad s výjimkou tady CIT, nová knihovna, kdy to je 200 metrů a tam je vždycky ten problém, že ten multimodový G-Big je přece jenom levnější. Máme jich plné skříně, jak se říká, že když jsme tu trasu měli, ty rozvody byly vždycky multimodové a na single mod se přešlo až v tom okamžiku, kdy jsme se přestěhovali do auly. Já jsem zjistil, že z toho Ačka, jak jsme kdysi seděli, tak v podstatě jsme to jakž takž na tom multimodu jsme neměli, nebyl gigabit, jo? No, čili gigabit jsme nasadili z aulo a to jsme zvolili single mod. Nicméně tady na tu knihovnu to, když bude nejhůř, tak tam mám někde schovanou cívku, tak to tam natáhnu večer si sám, kdyby byl problém. Kdyby jsme tam chtěli 10 gigabit táhnout, tak ten už je jenom na single modu, takže to je omezení spíš. Je to hodně... Šatina, už se to vyplo. Je to hodně ty ceny, já nevím, Jirka by spíš mohl, když jsme ZX kupovali ještě do té první single modové trasy, to stalo snad 200 tisíc a dneska stojí 20 tisíc. Nebo tak nějak, jako, záleží, jestli to je Cisco originál, nebo je to nějaký no-name. To jsme měli kdysi G-Biky, to byly G-Biky. Teď jsme od G-Biku přešli k SFPčkům a taky to jsou... Z druhé strany, napájení a Ethernet. No, ještě jsem to neskoušel připojit do Ethernetu. Dají se z toho stáhnout data, je k tomu software a vlastně takovou tu hromadu těch raw dat, jak bych se to dalo říct, tak to dovede vlastně software zpracovat a ten grafik, který tady na tom monitorku je takový škaredý, tak vám to dovede prostě úplně zdetalizovat, prostě, jo, vypočítat a vytisknout razítko toho majstra, kdo to změřil a máte certifikaci. Takhle já mám zase výhodu, že všechny ty optické trasy mám změřicími protokoly, mám firmu, dala mi na to záruku 2 roky, no, nebo 3, takže už je stejně po záruce. Ale když přijde udržbář a prostě bude vrtat nebo řezat trubku a teď si nevšimne, že pod tím nějaké něco žlutého a jede dál, to na to se záruka bohužel nestahuje. Jo. Od toho mám právě tady toto. Jednou jsem cvakal takhle kabel, 3 kabely. Tady jsem vlastně vzal takovou cívku s optickým kabelem. Já jsem původně myslel, že bych to navařil, ale to by byla taková... To je prostě cívku, co jsem si koupil 200 metrů single modového 4-vláknového kabelu, kdyby chtěl někdo někam, od někud něco. Prostě rozmotám. Akorát mi to dali bez cívky, no, jsem se naštval, no trochu. jsem moc levně chtěl. Takže mohu natáhnout odkudkoliv, kamkoliv, mohu svařit, mohu proměřit a mohu to garantovat sice bez nějakých jako náhrad. No a tady jsou ty různé kabely, to je spíš tak jako na kolování, když se chcete podívat, můžete. To jsou ty originální káblíky a kdyby
kdyby někdo chtěl si vzít suvenýr, tak tohle to můžu rozdat. To jsou zbytky, kdy jsem potřeboval, to bylo na obou dvou koncích, a potřeboval jsem zavařit na optickém kabelu rychle SC konektory. Tak než abych se trápil s pigtaily, tak jsem vzal takhle hotový kabel, akorát potřebovali to dlouhé, jsem to nechtěl půlit, aby mi zbyla druhá půlka, tak jsem to prostě ufikl a říkal jsem si to, že vždycky někomu daruji. Tady jsem to teda ufikl jako už lépe, to znamená, zbyly mi dvě půlky, dá se využít, ale těch kabelů máme hodně. To je vždycky, když se staví nová budova, tak v rámci budovy se dělá strukturovaná kabela, že já si to musím všechno navrhnout, protože ti projektanti tomu nerozumí a vždycky si tam nechám 100 takových kabelů a pak nevím, kam to dát. Vždycky se to hodí. Žlutá je single módová, i když to není pravda úplně tak přesně. A modrá nebo oranžová je multimódová. Ano. Spíš se ale musí důvěřovat štítku popisu na kabelu, čili STSC 2x62,5-125, čili multimód. Kdyby si to někdo chtěl vzít, klidně mu to věnuji. Tady je ten LC, ten už nevěnuji. To jsou SCPC, to zelené je SCAPC. Kdybychom měli velký mikroskop, ano, tak je to prostě sříznuté. Dokonce, když se to vyfotí na foťáku, jsem si to jednou zkoušel a zoomoval, tak to je dokonce i vidět. No a já se teď musím nějak tady zbalit. Optická trasa páteřní, to znamená, tady jsem jenom měl takový výkres, to ale moc není vidět, to je vlastně ta trasa, tady je poruba, to je v zemi všechno, Leninka, nebo se tady je hlavní třída, Tesco, Svinovské mosty, tady je nejužší místo, tam se všichni provajíři potkávají v koridoru, no, nebude co dát a už nám, naštěstí my máme dva optické kabely, jeden starý, který někdy 2000 nebo 2002 jsme pověsili na trolejové vedení dopravního podniku, čili jdeme vlastně v podstatě tady, jdeme po tračím trolejovém vedení, po tramvajovém, tady to jde kolektorem, tady to zase vylezá, kde je hlubáky kopec, tady to vylezá nahoru, zase to jde po hlavní třídě, jak se to jmenuje, pod trolejovém vedení a pak to tady tak obchází na ekonomku. No a dvakrát to na Svinovský mostech prostě bezdomovci sekli, protože ten kabel tam nebyl uložen v chránici a byl takhle volně, no a oni přišli a drut, usekli metr, měli jsme to s Ovanetem, tak nám prostě provoz nejel, ale Ovanet zaplatil 100 000, že? Za měsíc, dup, zase nejede trasa, zase o 2 metry dál to ufikli. Takže potom vzali a celou tu trasu v tom kolektoru tady natáhli do trubky. No, čili to je naše nová moderní páteřní trasa, je všechno v zemi, jo, tady je takový uzel, kdy se to rozdvojuje, tady je optická spojka, tak těch spojek víc, tady to jde na FBI-ku. A kolik je tam spadu po té cestě? No, já bohužel jsem ty schémata smazal. Řádově. Kdybych řekl, jeden svar ve spojce, druhý svar na rozhraní, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, od doktora Malého osmý, no asi 10 svarů. To znamená, že 1 decibel a útlum té trasy, my jsme měli takový problém, po staré optické trase, my jsme měli na ekonomku G-Big, ZX-ovi, že, tak to jelo, teď jsme to dali na novou trasu a to nejelo a teď jsme zjišťovali, to bylo přebuzené, čili museli jsme koupit útlumový člen 5 decibelový, protože ta původní trasa měla 7 decibelů, jo, a ta nova 3, to znamená, je tak kvalitně udělaná, že ty svary, prostě ty kontinuální, kvalitní kabel, zaprvé tam nějaký Alcatel, dobrý kabel, no tak stalo to 22 milionů, takže to je, takže dobrý kabel a ten útlum dělá něco kolem 4 decibelů. Ta trasa je kompletně provařená, to znamená, já mám, to vám tady mohu tak jenom ukázat, tady víc fotek nemám. To je v podstatě ukončení těch, čili to je takový ODF, tohle to je tuším telefonní ústředna, nevím kde, nemám bohužel popis, možná na to přijdu, když se pojádám na popis. To je do Poruby, na Drmalého a na ekonomku. Něco mezi tím. Čili takhle vypadá vlastně ten optický rozvaděč, to je na ekonomce, jo? Čili to je
ODF, to je vlastně velká pixla, tady je těch 48 konektorů Euro 2000 vyvedených a tady jsou uloženy ty kazety s těma svarama. To se nedá bohužel otevřít, čili jenom se dalo otevřít tak, že mám popis na všechny ty konektory, kam vedou. Máme to v podstatě jako rozčleněné, čili já se mohu dostat odkudkoliv kamkoliv, čili třeba máme 18 vláken mezi ekonomkou a porubou, sál ne VT, ne 10. patro, ale už aulaci, jo? No, pak se můžu dostat na dotelefonní ústředny, na Ostravskou, na Bráfovou, na Zahradní, na Drmalého a na FBI. To znamená, že si můžu postavit v rámci té topologie trasu odkudkoliv kamkoliv. No, ale je to takhle pevně dané. Tak jsem si to já vymyslel a tak mi to prostě udělali. Když bychom to chtěli někdy změnit, tak bychom museli někde vlézt v té trase do toho místa, kde je kontinuální kabel a tam je ta odbočka do Doktora Malého a kde je to na úrovni těch barev provažené, co si nikdo nedo představit. Radši ne. No a to je vlastně těch 48 vývodů. Změní. Potom tady mám, co tady mám, optika, kanály. Jak vede optická trasa v suteréne v kanále? To jsou takové ty chráničky, jo, ve kterých vedou ty optické kabely. Takhle mám zdokumentovanou trasu, jako nejlepší fotka. Vím, jak to tam vedlo. A co to bylo? Zvuka významná hodina, že se vidíš. Aha, to je možné. Ale kamera jede, ale nevadí, máme tu. Takže bohužel.